pátém patře bydlí nějaký Franta, jeho fanda. Jednou jsem ho viděl za oknem a na hlavě měl tanga. Tak doufám, Franto, že to byla jenom sranda. Ale ne, čau, to je tady Franta a konečně další video. Jelikož všichni youtubeři už mají takové challenge za sebou a já jsem tady novej, tak já musím dohnat a zvládneme to v jednom videu. Takže to bude challenge 5 v jednom. 5 challenge v jednom videu, chápete, že jo? Jsem se ostřihal, vypadáme kretem, že? To nevadí. Tak jdeme na to a nebudeme to dál zdržovat. Jaká bude první challenge? Citronová challenge. Tak jo, oloupal jsem si tady jeden citron a nakrájel. Ještě nikdy jsem nesnědl samotný citron, tak to asi můžu dát do videa. Co na to může být tak špatného? Jdeme na to? Ani rozkousat úplně. Jsem to asi špatně odkryl, tam mám ještě tu šlupku. Nevadí. A teď druhou půlku ještě. Tady mám tež dost šlupky. A to je jedno. Srzí mi z toho oči. Jo, nejlepší citron, jaký jsem kdy měl. A to jsem ještě žádný neměl. Jo, byl fakt dobrý. To zbavíme, někam to hodíme. A další challenge je vypít galon mlíka. Na ex. Tady se můžete přesvědčit o tom, že to je galon. Vpravo dole sami vidíte, že to má 3 litry, jo. Vůbec jsem to tam nenapsal. Tady je vlastně úkol v téhle challenge. Vypít ten galon na ex. A dej to rozdělat. Pohoda. Jdeme na to. Zvládneme to? Six hours later. Day two. Day three. Day four. One eternity later. Další challenge za mnou, úplně v pohodě si to dávám. Tak jo, a další challenge bude světoznámá Chubby Bunny challenge. Franta je pán challenge. Pochopíte za chvilku. Vlastně, kdo to nezná, tak za úkol je narvat si co nejvíc marshmallownu do huby a při každém říct Chubby Bunny. Já si to trošku pozměním, nebudeme říkat Chubby Bunny, budeme říkat Franta je pán. Tak uvidíme, kolik toho moje pusa zvládne. Hashtag bez dvoj smyslu. Tak jo, jdeme na to. Dobré, to se vlastně nemá jíst. Moje chyba. Tak znova. Franta je pán. Franta je pán. Franta je pán. Franta je pán. Ty vole, to je fakt hnusné. Jsem nečekal, že to bude takové divné. Franta je pán. Franta je pán. To nemám kam dát? Kolik je? Franta je pán. Kdo teče, pohup, mi to teče všude už. Franta je pán. Franta je pán. Franta je pán. To je hnusné. Franta je pán. 2000 years later. Fuj, to bylo fakt hnusné. Mám celé ulepené ruky od toho. Já už na ně ani nemám chuť, jsem si je chtěl sníst. Fuj. Tak jo, další challenge. Podizni se loket challenge. Je to blbost, já vím, ale zkusíme to. Pojďme na to, psychicky se na to připravíme. Pojď lokte. A druhý. Proč to nejde? Zvládnete to někdo? Já vím, je to blbost, ale znám něco lepšího. Když jste někde s nějakou holkou, tak ji řekněte, ať si dá lokty k sobě. Víte, co se stane? Ha, můžu to zkusit já, že? Ale na mě to nebude mít žádný efekt. Nic. A nejlepší, když to holka s výstřihem si dá lokty k sobě. Zkuste to, fakt. Ha.
Tak já uznávám, všechny tyhle challenge byla totální sračka, ale teď přijde na řadu skořicová challenge. To už taková sranda nebude. Skořicová challenge. A teda prý celkem zabrat. Když si čuknu jenom trošku, tak to strašně voní, ale když dám ten nos do toho, tak to fakt hnusně smrdí. Já nechci toho tolik. Jsem sračka, no a co? Tak jo, jdeme na to. Vodu. Jdej mi napít. Jdej mi napít. Uvní. Tak. Nevím, co to tady ten kreten vyváděl. Nechápu, jak vy ho můžete sledovat. Prober se! Jestli se ti video líbilo, dej like, odběr a sdílej. Jestli se ti video nelíbilo, tak dej like, odběr a sdílej. Pohoda. Tak jo, mějte se. Čau.